2, 1, pojď. 100 do kopce, přes horizont pravá 1, pak horizont full, pravá 2, 100 a přes horizont levá 3 po levu, hned pravá 32, 30, brzdy levá 4, mínus. Přes horizont pravá 43, 100, horizont full, 100, přes horizont levá 43, 40, přes horizont levá 4, 3, 4, pravá 43, hned levá 43, 100 vlnovek a horizont brzdy u značky 40, pravá 9, odboč. Jo. Vlnovek, horizont dlouhej a pak přes horizont pravá 4, brzdy 50, levá 6, tyče. Pravá 45, dlouhá tyče, hned přes horizont levá 4, pravá 34 a brzdy u plotu pravá 3, 4, 5, hned levá 5, hned levá 67. Přes horizont levá 5 tyč, hned pravá 5, pravá 4, přes horizont levá 4, 70 vlnovek, u sloupu pravá 43, šoto dál a 50 vlnovek přes horizont pravá 43, brzdy 40, horizont pravá 56, před dřevo tyč. 30, přes horizont levá 4, brzdy pravá 5, 30, levá 2, přes horizont pravá 43, 40 vlnovek, brzdy levá 4, 5, 6, konec šoto, hned na most pravá 56 a pravá 7 na hlavní. 100, levá 43 a 4 dlouhá, pravá 45 tyče, levá 3 a horizont brzdy 40, retardér, pravá 6, levá 6, pravá 6. Pravá 4, mínus, 70, pravá 4, 50, brzdy svodidlo, pravá 4, mínus, levá 4, mínus, hned levá 4, dlouhá, brzdy u svodidla, levá 45, 200, horizont, pravá 2 a brzdy 50, u tabule pravá 5, tyč. Most, horizont, 10, levá 5, tyče. Pravá 4, 150. Pravá 43, 50, horizont, obec, 40, levá 43, 70, levá 43, pravá 3, 50 a pozor, pravá 3, dlouhá 4, 5 tyče, hned levá 4, 50 vlnovek, přes horizont levá 4, mínus full, 150, pravá 34, brzdy 40, levá 45 přes most a horizont z obce, pak levá 4, dlouhá, 100 a brzdy u tabule pravá 55 přes horizont, hned pravá 4, dlouhá. 70, přes horizont levá 2. 100, levá 4, mínus, přes horizont u stromu. A 30, brzdy levá 45. 100, levá 4, mínus, svodidlo. 100. A brzdy u druhé tabule pravá 4, mínus. Hned tyče pravá 4, 5, 5. Za ní horizont full. 100. A pravá 4, brzdy 40, u tabule pravá 45. Brzdy 30, retarder. Levá 56, pravá 6, šoto, levá 5. 50, levá 4. 40, levá 4, mínus u svodidla. Hned pravá 5. Levá 43, dlouhá, 70, brzdy pravá 4 a 5,
Jo. 50. Přes horizont pravá 43. 40, levá 4, hned pravá 4 mínus, 30, brzdy pravá 5 mínus, hned levá 6, tyč. Přes horizont pravá 5, hned levá 56, 30, pravá 45, 50 vlnovek, levá 4 mínus, přes horizont, pravá 4, přes horizont, levá 4 mínus, 40, brzdy pravá 5, levá 5, pravá 5 mínus, 50, pravá 4, levá 4, pravá 4, mínus, 30, brzdy, pravá 5, 20, pravá 5, mínus, levá 56, tyč, pravá 56, čekaj na mě, jo? Jo, čekám. Levá 4, horizont, přes horizont, pravá 4, mínus, 30, brzdy, levá 56 a 56. Pravá 5, 10, přes horizont, levá 5, dlouhá tyče, 50, přes horizont levá 43, 40, pravá 4 mínus dlouhá, 50, levá 4, pravá 4 dlouhá utáhne, hned levá 45 přes horizont, 20, pravá 45 a 20 brzdy, levá 56, dlouhá tyče, 50, brzdy, retarder, odboč, pravá 6, levá 6 a pak 10, pravá 6, levá 56, 40, brzdy, levá 9, 20, brzdy, pravá 9 na hlavní, 20, levá 43 na hlavní, 50, most a pravá 4, mínus, pozor, jo, 70, levá 4, pravá 45, dlouhá tyče, most a levá 4 tyč, 150, levá 34, 70, brzdy, pravá 5 a za most je levá 5 mínus, 200, pravá 4, 50, levá 43, 50, brzdy, retarder, pravá 6, levá 6, pravá 6. Most, 50, pravá 43, delší. 50, pravá 4. 50, přes horizont, levá 1, půl. 70, přes most, levá 4. 100, brzdy, levá 4, mínus. Levá 4, mínus. Jo. 100. Most a 40, pravá 4 s cílem a brzdy 40, pravá, levá 45, promiň, levá 45. No, to bylo trošku lepší, no. Uvidíme.